Tam zase taky musím nastavit vlasy. Je, a ty jsou strašně veliký. Přes celé uši. No, tak krása. Jo, asi jo. Ok. Mám to dobře? Nejsou takový větší, no. Jo. Ještě? Takhle tak. Dobrý. Jo? Jo. Jsi si jistá, jo? Jsem si jistá, prosím. Slyšíš mě? Slyšíš mě? Kdybych nevěděla, tak... A slyším se. Jsou tři tygři, znáš to? Já to miluju, Divadlo ale... Mír. Miluju, ale... Vidíš mě? Slyšíš mě? On je skvělej, no. A tohle zrovna neznám, teda. Tak, s tím asi budeš normálně... Ježiš, jak potřebuješ, tak tak půjdeš. Ok, takže já jdu za tím, nebo... Ne, ono to... Ježišmarja, se slyším. Tak... Tam to ti nevadí světlo malý. Ne. A je divný se takhle slyšet, jo, mluvit? Jak v rádiu. Úplně. Možná by to chtěla i nahrávat. Ty jako asi docela základ, no. Tak jenom jednoduchý pravidla. Jedno. Normálně si sedneš, jak chceš. A tohle vždycky takhle co nejblíž co pusy. Nejdeš. Yes, okay. Yes. Good, good. Okay. Good. Cítíš se fajn? Moc ne. Pohodě, to se nezlepší. No tak jo. Takže, dneska to je už čtvrtý díl. Jsi čtvrtá hostka. To se kaž jak botě cvičky teda. Tak trošku. Kaja Lauferová, podtržítko foto. Ahoj. Ahoj. Konečně si povídáme, on se mnou nechtěl bavit celý focení, aby si nevyplýtval otázky. Jo, dneska to bylo takové speciální, dneska jsme si pofotili a až teprve teď jdeme se bavit a povídat si o focení, o fotce a o tobě. Ty jsi dneska tváří dnešního dílu, takže kdo je Kaja? Kaja, takže to je 22letá holka, co ráda fotí, tancuje, učí v taneční škole, čte si knížky a tak dále. A co čteš? Já miluji filozofii, stoickou nejvíc. A když potřebuji trošku relax, tak takový ty seberozvojové knížky. Osho. Hele, Osho je dobrý třeba zrovna. A jo, i do takového Eza a spirituálna, šmrnctý, to tak je fajn. Zdravíme Majka Spirita. No, třeba. A tak, no, takže všechno možný psychologické knížky hodně. A tak. Skvěle, ty seš Pražanda. Můj kamarád by řekl, že já jsem spíš z Ugandy, vzhledem k tomu, jak daleko všude dojíždím, ale dá se to ještě považovat za Prahu, dá se to. Takže skoro tady ta pražská. Skoro pražská holka, no. Mám to říkat vůbec? Může se to říkat? No, pražská holka. To je urážka už, ne, když někdo řekne, že z Prahy. Tak dneska je taková nějaká přecitlivěná doba, že nemůže ani... Teď nemůžeš říct ani, že jsem vlastně holka, jsem řekla špatně. Že? Přesně, přesně. Minimálně si všem napověděla, jak se zadefinováváš. Že se cítíš jako holka, dobře, tak asi budeš holka. Asi ano. A holka seš od narození, nebo? Hele, jsme z dvojčat s bráchou. Já teda, na mě je ten úděl, že jsem holka, ale je to docela taková příhodná otázka, i když to myslel jako vtip, protože já jsem celý dětství byla spíš jako kluk. Já jsem se oblíkala jako kluk, já jsem si hrála s autíčkama, s bráchama jsme hráli střílečky na počítači a vlastně jako holka, žena začínám pomalu vypadat až tak jako 4 roky zpátky. Já řekl 4 týdny. 4 týdny, no ne, tak 4 roky už, no, to bude tak. A brácha to měl taky prohozený, nebo? Ne, brácha se držel prostě toho, v čem se narodil, tak si jel v těch kolejích. Jo, to bylo jako standardní. Jak dlouho fotíš? Fotím 9 let, to bude cca. Wow. Ale takhle, co znamená fotit, jo? Nějakým stylem pracovně, profesně, anebo že si cvakáš. Tak cvakám si 9 let, ale nějakým směrem se to začalo ubírat 5 let zpátky, třeba jako směr, myslím, že jsem zase za to prostě začala říkat a stalo se to mým zaměstnáním. To jsi možná asi nejdelší ze všech. Jo? Aha. Nejdelší, ale nejmladší. No. Ty jsi studovala fotografii, nebo? Ne, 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 ale já mám vystudovaný 2 peďáky.
takže učitelka, no. Takže můžeš vlastně učit fotografii. Kdyby ti nešlo focení, tak můžeš učit focení. To je, říká, že kdo to neumí, tak učí, že? No, máš takové zadní vrátka. Takže to bych nerada tak skončila. Ale já mám vystudovaný. Mohla bych to učit určitě, ale jako střední mám volnočasovou pedagogiku, ale vejška spíš mateřské školky, takže myslím si, že to není úplně, co by se jako takže dalo. Takže takový úplně malý můžeš, jo? Malý děti, no. Já vlastně v té taneční škole, jak jsem říkala na začátku, učím právě od 3 do 6 let. To je, takže mám na tyhle ty písklata i školu. Takže ty se normálně věnuješ, že jsi učitelka. No, tomu se nedá jako... Vychovatelka. By mě sebrali ten diplom, kdybych řekla, jako, že učitelka. Lektorka tance. Breakdance, přesně tak. OK, jak dlouho tancuješ? 8 let. Je tam nějaký spojovatel v tom, že tanec a fotka, to v tanec a video, protože Kuba Šindelář právě říkal, že se dostal k videům a k fotkám díky skateu, okay. Že jako byli takový, že se rádi jako natáčeli a fotili. No jasně. A jestli jako vy to máte teda stejně, ty tanečníci. Hele, to je dobrý, že jsi na to narazil. Já jsem nezačala fotit jakoby na popu tance. Nicméně, když se mi to focení nastartovalo, bylo právě nejvíc, když jsem začala tancovat. Protože já jsem, to určitě byla jedna z těch otázek, jak jsem začala fotit, tak já to spojím. A sebrala jsem ti otázku. Úplně v pohodě. Šetříš mi práci. Nemůžeš mi na to se ptat. To máš za to, že jsi vypila vodu, protože už víc vody nemám. Už nemáš, no tak to nemáme čas tím pádem, no. Tak to zrychlíme. Hele, já jsem začala fotit právě portréty, jo, tak a tím, že jsem, děkuji, tím, že jsem začala tancovat, tak samozřejmě ten tanec je něco jako extrémně zajímavého, lákavého na pohled, ale i prostě pro umělce. A takže jsem ho začala fotit, což je, jako fotit break je opravdu velice náročná disciplína, fotit sport obecně je náročný, ale ten break to je tak dynamický tanec, kdy opravdu v saltu on se chytne tady za to a vy to musíte stihnout. Takže a tím, že mě jako fotit nikdo neučil, takový, nerada bych tady opomněla Davida Nogola, fotografa, uhum. Který mi tak jako radil. Já jsem se ho ptala, nechodila jsem k němu na nějaký kurzy nebo tak, ale když jsem se zeptala, hele Davide, potřebuji tady poradit, něco nastavit, tak mi vždycky poradil. Nebo jak si mám vybrat blesk, tak to jo, ale že bych se to nějak učila nebo chodila na nějaký kurzy školy, to ne. A tak dív jsem se jako naučila manuál a už jsem začala fotit breakdance, jo. Takže to bylo uhum. Taky hodně jako po hlavě, což tomu breaku sedí, ale tím vlastně jsem si prošla tím peklem jakoby ze začátku a to nejtěžší, tím nejtěžším jsem začínala, takže teď už mi přijde jako portréty a tak jako jednodušší samozřejmě na nějakou kreativitu, nápady. Je když to ten člověk jenom vlastně tě jenom stojí a... Jako jasný, to teďkon by úplně ty palmy se křižujou, ty, co fotí portréty, že to je jako brnkačka, tak určitě není. Mio, určitě není. My si ceníme tvoji práci a těším se na tebe. Určitě není, ale je to prostě jiný. Je to jiný, no. Tam je to hodně o tom retuši, no. Hele, retuš, to je Miyama úžasný. A to je třeba něco, na čem já chci zamakat. A to je třeba i něco, co bych si i ten kurz vzala, jako od někoho, protože... Jo, tak já to tak plácem z toho YouTube a tak dále a na ty moje účely mě to zatím stačí. A koho sleduješ z YouTube? Hele, na YouTube. Já nemám, že bych tam měla vybranýho jednoho retušera. Prostě najdu high-end retušing tutoriál a čemu, co vidím na svém malém notebooku bez brailí, tak na to se podívám, jo. Takže tak, no. Spíš to kombinuju, jo, protože nějaký video tam pracuje s určitýma třeba programama, retušing panels a podobné věci, v kterých já jako se neorientuju. Takže si vždycky vybírám něco, s čím jsem schopná se nějakým stylem obohatit. Na co fotíš? Fotím na Nikon Z7. Spokojená? Jo, spokojená moc. Asi, co se týče toho sportu, tak by se tam našly lepší jako těla, ale tím, že nefotím jenom ten sport, portréty, reportáže, hlavně eventy, momentálně jsem nejvíc eventový fotograf, tak tam je to úplně perfektní. Jako jsem fakt spokojená zatím. A eventy si vybíráš jaký, nebo v podstatě jakýkoliv, co se ti nějak nabídnou? Hele, já fotím eventy, je to jako všechno možný. Já fotím třeba pro HPčko a Intel eventy, takže když mají nějaký konference, vydají něco, mají k tomu konferenci, potom program vlastně, tak jim to fotím. Hodně právě ty taneční soutěže třeba, akce,
I svatby tam jsem měla za sebou nějaký. To jsem právě myslel, jestli se to ti, jestli, pardon, jestli se ti to všechno točí kolem tance, nebo i zabrdaš jako někam jinam. Právě, že ten tanec je tam ta čtvrtina. Není to určitě jenom to. OK. A tvůj první foťák, na který jsi fotila? Můj první foťák. Tak úplně, jako jestli chceme úplně první, tak to byly ty kompakty, že jo? Uh-huh. Fialový Olympus kompakt, vůbec netuším, co to bylo. Ale pokud se bavíme první foťák v nějakém rámci serióznějšího focení, já tuším, že to byl Nikon D3200, taková jakoby nikoňácká tehdy pro začátečníky. Ty jsi celkem věrný člověk. Já jsem obecně věrný člověk a i ve focení jsem věrná značkám, takže zatím Nikon jedu, jenom vlastně. No a přes D3200 jsem pak přesedlala na D800, což byla jeden čas vlastně jakoby špička, jenomže než já jsem se k němu dostala, tak už byl z třetí roky a už vůbec vlajková loď to nebyl. No a teď teda to Z7, no. To je super. Myslím, že i Zemánek buď na to měl recenzi, nebo taky na něj fotí. Na Z7 nebo D800? To Z7. Ne, to už je stará. Z7, tak to si myslím přečíst, jestli nelžeš. Až tady bude, tak se ho zeptám. Hele, mi tam vyskakuje Final Cut. Nevím, co chce po mně Final Cut. Už kecáme moc dlouho, no. Ne, Final Cut ne, to je program. Chybí mu 2%, abych si dodělal video. Chápeš to? Ještě tě urguje, ať už to nějako neodkládáš. Nebo... jakože ať něco smažu. Jo, takhle. Takže koho jsem tady, promiň. Tomáše už jsem smazal. Tomáš už je smazaný, už mám jenom finál. Tady to, nic. Tak Kuby, byl jsi tady, já jsem rád, že jsi tady byl. Takže už vím, co mě čeká za chvíli. Já jsem to přetáhnul na disk a ještě mám naštěstí na SD kartách, takže cajk. Profik. To je jenom záloha. První placená zakázka, jestli si na ní vzpomeneš, jelikož to už je tolik let zpátky. Ty jsi měl ty otázky poslat předem. Ono by to pak nebylo takový nervózní, rozpačitý a autentický, ale aspoň bych ti mohla sypat ty odpovědi trošku rychle. První placená zakázka. Nikam nespěcháme. Necháme, teď nám dochází ta voda přece. Máme ještě kohoutek. Dobrý, tak ano, buďme ekologičtí. A hele, první placená zakázka. Já si myslím, že to musel být nějaký taneční event, protože vlastně úplně mnohem víc jsem se tomu focení začala věnovat právě začátkem tancování a myslím si, že to bylo pro jedno taneční studio, kde jsem začínala tancovat a oni měli vždycky závěrečné vystoupení, vánoční vystoupení a já mám pocit, že jsem fotila to závěrečné vystoupení, první honorovaná. Strašně pod cenou, ale tak klasika, tehdy jako začala jsem za peníze fotit hodně pozdě, jo? Že myslím si, když na to koukám, tak už jsem si mohla říkat dřív, ale ono zase v tomhle tom chce být asi střídmič, jako ta střídmost je tam potřeba a soudnost. Ale teď, když na to koukám, tak to bylo hodně, hodně pod cenou, ale to nevadí. Zkušenosti. Chceš říct i jako zhruba ceník, pohybuješ? Ne. Je to spíš to individuální taky, je to že? Takhle. No, jako já určitě cílím k tomu mít prostě pevný ceník jednou. Uh-huh. A takhle to je. Ale momentálně se mi dostává tak různorodých zakázek, takových vlastně takových na lidí. Na míru přesně i úplně, co jako předem nepropočítáš. Čau, Míro. Zdravím, i když nevím koho, ale... A takže opravdu to... Jasný, máš tam nějaký základní prostě rozhraní, ale pak to prostě přizpůsobuješ. Myslím si, že tak to dělá většina. V podstatě jo. Ty, co dělají několik věcí, nejenom portréty třeba. Hotovo. Já jsem chtěl zpátky ten tvůj profil. Vzpomeneš si na nějakou vtipnou story? Vtipnou story. Ideálně něco, co jsi podělala? Co jsem podělala? Nebo ne jako vysloveně podělala, ale když jako to bylo... Já jasně rozumím. Hele, já mám štěstí, že z těch zakázek, co jsem fotila, tak jsem podělala jako jednu, co si vybavím, že jako fakt podělala. To bylo, když mi bylo snad
17, 16 a fotila jsem event. To byla placená zakázka. Placená, placená už, ano. A fotila jsem... Já jsem takhle tahal kačera za sebou. 17 stál kačera, jo. Už tě bych ho ještě někde našel. A jsi v pořádku, jo. Jasně. Hele. No a to byla vlastně event, konference jedna. A vlastně majitelka té agentury, tak... Tady jsme v taky korektní době a on je jako těžký takhle mluvit na plnou hubu. Ale... To už je promlčený, to asi můžeš, ne? Ne, to jo, ale tak uvidí to lidi a říct o někom, že prostě je při těle, já nevím, jestli to dá, jako víš. Prostě paní... Je silnější. Byla silnější ta majitelka té agentury. Víš, jak se to říká, jako když se holka rozejde po dlouhé době s typkem a kámošky říkají, hlavně zůstaň silná a ona začne žrát. OK, tak můžu říkat asi všechno. Teď jsem ti dal volný prostor. Volný prostor. Za hovado budu já. No. To já jsem tě k tomu podnítila. No, takže prostě byla majitelka té agentury trošku silnější a vlastně ta manažerka, co pro ní pracovala, tak první věc při nějakém briefu byla, že mi řekla, hlavně paní prostě ředitelku musíte vyfotit tak, aby tam nevypadala tlustá. Širokáč. Aby tam vypadala pěkně, tohle, aby neměla dvě brady a tak dále. Takže já už jsem pro ně předtím fotila právě nějaký eventy a tam se mi to podařilo. A tady na tom eventu bylo to jinak nasvícený, jinak vysoká stage. A mně se to nepodařilo vyfotit tak, aby tam nevypadala tlustá. Nepodařilo se mi to, reportáž. Silnější se říká. Kájo. Už jsem za hovado zase. A já jsem to chtěla dělat pro tebe, aby se na to byli koukali. Okay, tak jsme dva prostě. Tak prostě dva, no. S kým si taky jsi, že? No. To je jedno. Takže byla na těch fotkách prostě tak, jak vypadala v realitě. A to se mi nepodařilo. Nepodařilo se mi splnit tenhle ten požadavek, aby jí to tam prostě slušilo. Určitě jsem to mohla vyfotit líp. A nechtěla jsi to jako dodělávat v postu? Já jsem to tehdy neuměla asi jako odstranit. Ještě na těch reportážních fotkách, kde vlastně... Já si myslím, že bych to neuměla ani tehda. Jako jí zhubenit. Já myslím, že ani v té době ten Photoshop to ještě jako tak snadno, jak dneska, neuměl. No, takže a vidíš, další chyba, neuměla jsem to udělat, takže byla tam nespokojenost prostě, no, že majitelka nebo ředitelka tam nevypadala dobře. Já jsem si takhle pozval kámo, já to nemůžu říct. Ale na to určitě nebudu koukat. Chceš se betlovat v tom, kdo vyjde hůř, to? můžem. Uzavírejte sásky. Pozval jsem si kámošku, že jako dlouho jsme se neviděli, my se známe ještě ze Slovenska, když mě bylo 14, 15, 16, takové něco. A vždycky jsem ji znal jako hubenou holku. A říkám, hej, mám tady první aťaz, tak prostě pojď, uděláme nějaké fotky, já si prostě naplním portfolio a to. A že bude legrace. Přišla kopa legrace. A tak jsem to zachraňoval v postu. Ale jakože ty fotky pak vypadají dobře, ale už to prostě není úplně ono. Jo, a tak víš co, to jako není zase, že prostě silnější člověk není hezký. Tím jsem to vůbec tam taky nechtěla říct, ale... Já taky ne. Jasný. Vyznělo to tak? Ne, vůbec ne. Ale já radši teď úplně jsem se tak jako vrátila, že jsem říkala, že byla silnější, aby to nevyznělo nějak jako takhle blbě. Ale prostě zadání bylo, že tam nemá vypadat tlustá, ale tam prostě tlustá vypadala. Takže to byl ten problém. No. Ale myslím si, že naopak na nějakých fotkách i ty silnější lidi můžou vypadat zajímavě. Jo, taky vyzábliny furt jenom. Ale když jsi čekal prostě hubenoučkou holku a přijde ti silnější, tak je to hodně jako čára přes rozpočet, no, to si dokážu představit. Ale jsi to zachránil pak, ty fotky? Jo, tak jakoby... Já neřeším úplně tolik čas. Jo, tak jako víš co. A nebo víš co, jako jestli prostě tvoje kritérium na ten fotoshoot nebylo potřebu hubenou modelku, tak tím, že ti přišla silnější, tak to pořád ani, byla já krásná, to ani, že? Já to ani neřeším, jako kolik máš na váze. No jasně. Mně jde kolikrát jenom o obličej. Ať prostě umí hodit prostě výraz ale přesně, že tak. Odpadnu. Yes. Jak jsi házela dneska ty. No. Hej, nevím, jestli stihnu udělat fotky, ale když jsem je stihl, tak vlastně teď je dropuju tady. Pink, pink, pink. To povedlo.
Dobře. Připomeň mi, že ti mám dát Ravka. Počkej. No, ty ti připomenu, neboj. 3, 2, 1. Record limit. Jo, počkej, on má 30 minut, ne 20. Co mám dneska s tou 20? Připomeň mi ty Ravka. No to ti připomenu, to se neboj. Já na to zapomenu určitě, tak double check. Double check. Jsem měla dneska svoje první profi focení. Nerada se fotím. Ale já tomu nevěřím, že tohle jako, že jsi nikdy nebyla u žádného fotografa. Jak jsem zmiňovala Davida Nogola, který mi radil. Občanku jsi si dělala, ne? Tak tam je nějaký profi fotograf. Já se tomu říkat profi fotograf. Fotograf za Zenitem. Fotograf. Hele, a s tím Davidem Nogolem jednou jako profi focení, a to bylo jako 8-9 let zpátky, rychlovka. Od té doby nic, já to nesnáším se fotit. Hlídám si to místečko za tím foťákem a ty jsi mě jako mile překvapil, že mě to i bavilo a líbí se mi ten výsledek. Ne? No má je teď hře, jako kdybych si dal domácí. Jsem ráda. Potěšilo. Tak jsme se potěšili. Tak jsme se tak, ano, tak o tom to je, že jo, proto jsme tady. Přesně. Máš nějakou vizi do budoucna? Spíš jako ten tanec by tě bavil do budoucna, nebo spíš se vidíš v tom focení, nebo se ti líbí takhle freestyle prostě. Jedno tohle, pak tohle. Rozumím. Hele, ten tanec, já v tom nevidím kariéru. Vůbec ne. Já jsem viděl, kolik máš modřin. S tím tak trošku souhlasím. Pro mě to není kariéra. V rámci toho lektorství ano, ale prostě ty breakaři, to jsou lidi, co se chtějí dostat na olympiádu. Vyhrávat. Do Kalifornie. Olympiáda bude v Paříži breakova. Myslím jako do filmu. Do filmu. Jo, tak asi taky řada z nich určitě. A já ten tanec, já tam mám svoje cíle, jak už soutěže, ale dělám to spíš jakoby v rámci překonávání sama sebe, protože já když jsem ten break viděla, mě to úplně odpálilo, ale řekla jsem si, to v životě nemůžeš dělat. To prostě nedáš. Děláš no mají točky na hlavě, jo? Ty ještě neumím. Ale... A ty asi dělat ani nebudu. Já mám pořád bloklej krk, takže na to musím zapracovat, vůbec tyhle ty blbosti dělat. Takže úrazy se ti prostě dějou. Tak každému, kdo dělá break, tak je furt zrakovený. Prostě vlastně hážete si vozem. Já to dělal, když mi bylo 4 a nedostal jsem třeba penízky na zmrzlinu, tak jsem se hodil. Jo. No, takže tam se vidím jakoby z nějakého... to je taková vášeň. A jako co se týče nějaký kariéry, tak to focení určitě, to vyhrává. A to je taky vášeň? To je taky vášeň, samozřejmě, ale tou vášní to tam pro mě nekončí. Já jsem se tě jako jednu otázku zeptal, i když jsem se tě nechtěl ptát na nic u toho focení, ale teda, jestli fotíš spíš kluky nebo holky, tak co se ti teda nejčastěji fotí? Co se mi nejčastěji fotí? To je čeština. Já jsem tady řekla. Par excellence. Hele, já jsem tady řekla už tolik přeřeku, že já tě tady chytám za slovo úplně jako pokrytecky. Čechoslováka? Jako Slováka? No, hruza. Stydím se. Hele, fotím momentálně víc chlapů. Chtěla bych trošku víc holek a žen, protože zkrátka mě přijdou hezčí, zajímavější. I jako dokážu si tam představit větší kreativitu, co se týče fotit ženy. Hrozně bych chtěla fotit akty, takže na tom určitě pracuji, abych se k tomu dostala. Ale baví mě fotit i muže z hlediska toho, že mě prostě sedí mužská energie. Uh-huh. Takže co se týče... Tak máš to od malička, že? Mám to od malička. Pamatuješ si, posloucháš. Takže... Já jsem takový jednorožec. Jednorožec. Mezi chlapama. Dobře. Kvůli tomu, že poslouchám. Ano, dobře. Ale baví mě prostě interakce s muži a mužskou energií víc, takže to focení je prostě příjemný pro mě. A ty si jedeš nějaký promo, že bys si jako ty holky nějak hledala, nebo platíš si nějakou inzerci, nebo spíš čistě reference? Takhle, inzerci nějakou mám, určitě si chci třeba na Instagram dát reklamu, hodně fotím přes doporučení, nebo že si někdo řekne, občas někam hodím nějakou reklamu a tak. Ty máš nějaký portfolio na webu? Já mám na webu portfolio, no určitě. Všechny odkazy jsou dole v popisku, když jsem na to nezapomněl. Já ti to připomenu. Yes. Web tam děkuju, musíš dát. Děkuju. Víc takových lidí, hele. People? People. Já když jsem viděl tvoje fotky, tak
celkem dobrý. Dost dobrý, dost dobrý. Tohle mě baví, no. Ale zase, jo, tak když na to koukám, tak určitě tam mám mezery třeba v retuších, jo. Určitě by tady, se dalo víc. Já tady spíš jako uvažuju, jestli to... Nechci nikou, tak minimálně to neukážu, na co koukám. Ale jestli to je chlap nebo žena? Je to je žena, ale prostě to je velice úspěšná modelka právě a ten její vzhled mě hrozně baví. Ale jako jo, ale... Je na tyhle fashion fotky. Já neříkám, že je ošklivá, to vůbec ne. Má takový že má takový mužský rysy. Yes. A že to je, že má tak uměleckou tvář, yes, že ji nerozumím. A to je no a to je přesně paráda, úplně. Já jenom bych to uvedl na správnou míru. Vem hodně prostříhala dneska. Vůbec se nestříhá. Vůbec. Tak jsme v hajnu. A tak jsem, jaký jsem. To je znova ona. Mhm. Ona je taky nějaká jako, jo, modelka, není tanečnice. Ne, jenom to mě strašně baví. Já i do těch portrétů vlastně miluju dávat dynamiku, pohyb. Tohle je super fotka. Děkuji. A ona byla právě skvělá, že všechny ty moje střeštěný nápady prostě do toho šla a dokázala to stvárnit ještě třeba i líp, než jsem chtěla. Jo? Vidíš, že ve všech těch fotkách je prostě dynamika, pohyb. Uh-huh. Mě strašně baví fotit lidi. I mimo jakoby sport, portréty a nějaký fashion a podobně. Tímhle tím způsobem. Ale on je dokroucený, tady to je takové, že jakože psycho. A ještě jako seš taková, že... Dobré. Ačkej, to je v Čech, tady? To je v Holešovicích. Že jo, nad metrem. No, asi ti neřeknu přesně, protože... Není to na billboardu? Ne, to je v Loděnici. Aha, tak to jsem vedle. Vodost vedle, mimo, úplně. Je tam všechno možný, no. Ok, tak jsem si to ještě... Několik otázek budu mít jako na fotku. A co stojí za tou fotkou, nebo co stálo před ní, nebo co se stalo po té fotce? Je, no. Někde jsem viděl tuhle fotku. Jo. A hodně nějakou komentovanou, nepochopil jsem... Nešel jsem úplně deep, mm-hmm. What's a go? Hele. Tak jsem si řekl, že si zeptám, what's a go? Že si to ujasní, že? Přesně. Hele, tato fotka, tak ta vlastně vyhrála jsem s touhletou fotku měsíce pro Red Bull. Pro český Red Bull. Oni mají vlastně, že fotografové nazdílejí svoje fotky, když je tam mm-hmm. označíte, oni vyberou za každý měsíc pár, který je zaujali nejvíc a z těch, co vyberou ještě jednu jakoby za ten měsíc úplně vítěznou a to je teda tato. Za který měsíc to je? Září. Teďka. Dneska máme tady speciálního hosta. Vítěze Red Bullové soutěže. Takhle je připravený, že vždycky mluví v půlce podcastu. Ne. To jste nečekali, že? Já to viděl od začátku, ale musím to hrát. Potřeba, že by to bylo zajímavé, že? No vidíš to, čeče? Hele, ale story za ní, tak to máš úplně stejnou otázku, co mi právě poslali od toho Red Bullu. Co je... Psal jsem to já od Red Bullu. Nepsal, ne. To už nezakecá, že jste nevěděl. Hele, takže se přesně ptali, co je příběh za fotkou. Příběh za fotkou je jednoduchý. Já jsem, to je na... Ne, já nebudu říkat, kde to je. Tu lokaci si chci nechat pro sebe, i když mnoho pražských lidí určitě ví. Vidíš tam ten název restaurace, jo? Počkej. No počkej, nejáš brejle, ale... Já nechci odskočit. Tady no vidíš, já ho tam nevidím. Tak to nezvětšuju. No, já jsem sprintovala na druhou dávku očkování a najednou tam prostě vidím. To je taková právě, když jste fotograf, tak už jste... To si nesete sebou, nemůžete to vypnout. To určitě znáš, že kamkoliv jdeš, tak ty lokace, ta hlava si to tam vizualizuje už úplně sama všude, nápady. Jo, že projíždím Prahou, ano, co vidím a hned telefon do ruky, jenom rychle. Jako... Už jako nedokážeš jako koukat a nevidět v tom něco, což si nemyslím, že je nutně špatně. Naopak to je to, co já třeba na focení miluju, že ono i v tom v úvozovkách běžném životě, když odložíš ten foťák, tak
už tě to nutí na ten svět koukat jako trošku neobyčejně. Uh-huh. Už v tom hledáš něco víc, tudíž dokážeš ocenit i jako zdánlivě obyčejné věci. Mně se často stane, že s někým jdu a jdem nějakým... Promiň, stalo se to, co jsem čekal. A. Nevadí, zvuk máme. A zvuk máme. To už vím, to už mě řekl Tomáš. No, jdeme prostě nějakým skvotem, humus, odpadky. A já říkám tomu, s kým jdu. Tyjo, tady je to super zajímavý, počkej, já si to jenom napíšu, kde jsme. Cože, tady, vidíte, je to tady hnusný. A já říkám, no právě, ale tak jako dobře hnusný, že já už úplně vidím, jak tady stojí ta holka a tohle už prostě jako pracovní deformace. No. Píšeš? Ty si to mobil. Zapisuješ? Já si to zapisuju, kde jsme? Do poznámek. Do poznámek. To tady, funguje líp, než jako, že jsi to vyfotil. Hele, tohle místo zrovna, to jsem si vyfotila, protože tam mě specificky šlo i o to, jak tam dělá světlo vlastně ten shape. Ale většinou si to spíš zapíšu. A chystala se tak, že to bylo jako domluvený předem? Hele, já jsem běžela na to očkování, tam to prostě bylo, jak jsem potřebovala, jenom jsem koukla, napadlo mě hned fotka, běžím dál, tu fotku jsem si, teda vyfotila jsem si lokaci, fotku jsem si zapamatovala, co tím básně chtěl říct a běžela jsem na to očkování, protože jsem šla pozdě a pak vlastně jsem napsala tady Klučinovi a vlastně už jsem měla v hlavě jako vymyšlený, co tam chci. A to jsme zkusili a vyšlo to. Ale normálně jsi plánovala i tu hodinu, aby to sluníčko bylo. Jo, já jsem si říkala, tyjo, čekovala jsi s počasí. Kolik já jsem šla na to očkování, to musíme jít tehda. No, ale zrovna nám to vyšlo, že bylo ten den zataženo. Uh-huh. A on mi ten Klučina, prostě jsme se domluvili na dnu, on taky samozřejmě má svůj program, ne, že si písknu a on hned může přijet. Takže ten den, co mi jakoby navrhl, tak jsme jeli a vypadalo to, že počasí vyjde super a pak se zatáhlo. A říkám, to je blbý, on se sem táhnul prostě přes celou Prahu, ale bez toho světla to nejde. Prostě to tam dokreslovalo krásně. A měli jsme a tak říkám, OK, to je jedno, hele, tak už si sem jel, tak já ti vyfotím prostě aspoň něco. No, měli jsme to štěstí, že vysvětlo a stihli jsme to. Bomba. Super. A měla jsi tam nějakou finanční odměnu, nebo máš teďka se skok s padákem, nebo takové něco od Red Bullu? Hele, Red Bull... Ledničku, dej ti ledničku. Dej mi obsah, co bych mohla dát do té ledničky. A ledničku ti nedaj, že bys to se mnou vykšeftovala. Ne, prosím tě, ledničku mi nedají. Ale jeden můj kamarád je rád takhle jako krade. Takže... Ledničky? Ne, to je jedno, to je interní hodně. Hele, ledničku mi nedali, dali mi karton těch Red Bullů a 3000 poukaz vlastně na Biofilms na půjčku fototechniky. Uh-huh. Takže to je víra. A pak samozřejmě věčná sláva a obdiv, že jo, ale tak to už... Teď jako hodně lidí zjistilo, že je tady nějaký speciální člověk. Speciální. A je teďka motivovaný? Normální. Ale motivovaný, mě to strašně nakoplo, protože vlastně můj kariérní cíl zatím je vyhrát právě soutěž vlastně pro fotografie extrémních sportů právě od Red Bull Ilme se to jmenuje, nevím, jestli to něco říká, ale to je právě soutěž každý rok pro přesně fotografii těch debilit extrémních, co děláme. A oni hodnotí breakdance jako extrémní sport? Breakdance, takhle. To je zase debata. Protože ty řekneš Red Bull a extrémní sport a já vidím prostě týpka, co má GoPročku na hlavě a letí prostě a bike a skate. Někam. Yes. Hele, takhle. Když by se na tenhle podcast koukali tanečníci, takže označím breakdance, break-in za sport, to je v podstatě hřích říct, jo, tanec není sport, je tanec umění. Je umění. Nicméně ten break konkrétně, tam má tak strašně silový, fyzicky náročný věci, že co se týče do náročnosti pohybu, tak to jako se sportem srovnatelný je a extrémní je to mnohem víc než řada věcí, co se za extrémní sporty považují. Takže už i naštěstí teda fotografové breaku můžou do toho Ilume fotky posílat a byly tam i nějaké, co se umístili. Myslím si, že jeden právě taneční fotograf, co se specializuje na break, vyhrál jednu tu kategorii. Mm-hmm. Takže ty půjdeš do breaku, do té soutěže. Chci tak, protože... Nejdeš teďka bukovat seskok s padákem nebo bungee? Ale já jsem o tím přesně přemýšlela, jestli, protože tam je spousta sportů, když to tak jako koukáš na to, mají tam tendence nějaký vyhrávat víc než ty jiný. A samozřejmě mě začalo šrotovat hlavou, hele, jako chceš tam dávat ten break, nechceš si vybrat něco, co bude takový
víc se tam hodit, co má větší šanci. A říkám si ne, protože já si stojím za tím, že ten, kdo fotí extrémní sport, by ho měl nějakým stylem znát, nebo nejlépe sám dělat. Jo, třeba ten break já si nedokážu představit, že by to fotil člověk, co to nezná, co to nedělal, co si to neskusil, nebo se v tom nepohybuje dlouho. To samé, když já jsem zkoušela fotit skejťáky nebo tak. Jako dáš to, když jsi sportovní fotograf, tak to dáš, ale myslím si, že z úcty k tomu sportu nebo k tomu tanci, tam prostě nevidíš tam ty věci, co se v tom vyzná. Takže jsem si řekla, ne, hele, break je prostě tvoje, to je jako tvoje vášení, to miluješ. Miluješ fotku, chceš to vyhrát, tak se tady nešteluj do něčeho, co jsi v životě nedělala. A prostě tak budeš jedna z mála, no, tak třeba právě to bude výhoda. A ten break je určitě zajímavý, jako... Ono by to bylo hodně zajímavé ti vidět do hlavy, jak sama se sebou s takhle vyargumentováváš věci. Jo, já si vyargumentovávám právě potichu, takže přesně jak jsi řekl do hlavy, no. Dobře, jak jsem tady jako předělával tohle, tak jako já mluvím nahlas. Mm. Když něco dělám a něco mi nejde ve střihu, v editu, cokoliv, tak já prostě fakt jako mluvím sám sobě jako nahlas. Yes. To já za sama sobě potichu, no. Takže ono je možná někdy lepší to říct nahlas, tak to jako vypustíš. Slyšíš to i. Určitě, no. Takže... Já s pak tím pádem jako nemám v hlavě ty věci, víš, že prostě mám... Já se tady přiučím normálně. Uklízet si setup během focení. Přemýšlet. Ale já to mám odvařený. Že prostě... Já vím, no. A teď já jsem ti říkala, hele, můj kamarád, úžasný kuchař, tak když občas u něj něco vařím, tak on říká, uklízej to během toho, pak je to prostě moc. A jo, tohle. Ne, stejně ten bordel tam zůstane všechny na hodinu a půl, uklízím ještě potom, jo, zbytečně, takže tady no, další... To jako uschne a... Samozřejmě, je to nesmysl, je to blbost, přidává mi to práci, zrovna ještě já jsem takový jako extrémní mýval pan Mank, co všechno potřeba mít čistý, takže je to úplný paradox, že já si to tam nechám prostě nakupit. Takže opět podnět, že to tak musím začít dělat. Mě vůbec neposlucha, já umím hovno o životě a co, jak má fungovat. Tak jako, i kdybys věděl hovnu, tak point, který dává smysl, si vezmu. já bych byl skvělý učitel. Že můj hovno. Že o životě vím hovnu, ale dokážu jako dát takové jako podněty k zamýšlení. Mě fakt seberou ten titul, to uslyší někde. My jsme zase ve školce. Ne, ale když by to slyšel nějaký z mých profesorů, že kde tam musíš na té škole dělat, že prostě tu kantořinu jako máš rád, ceníš a teď se tady bavím o tom, že kdo učí, nic neumí. Ale to je takové jako klišé. To jsou takové věty, že? Které každé kliše vlastně někde vzniklo, ale... A většinou to bylo před revoluci. Tak. Jak to zůstalo, že jo? I slovo kantor vlastně pochází z ruštiny, podle mě. Jo, takže budeš učit ruštinu? Nein. Ne. Nebudeš, no, nein, nebudeš. Radši ne. OK. Vlastně mám ještě jednu otázku, co jsem se tě stihl nechtěně zeptat, jestli máš teda ateliér. Jo, tak ateliér nemám. Ateliér, to je zase další téma. Já si myslím, že strašně zdlouhavě mluvím, takže prosím tě, když nechceš stříhat, tak mi do toho skákej. Tak, ženská, no, kecá dlouho. Hele, podle mě je tady teďka dost lidí kvůli tobě, protože tvůj hlas je celkem příjemný. Ty jsi první člověk, kdo mi to říká. Tak vidím tě. Kolik jsi přišla? V 8. Hodinu a půl tě znám. Hodinu a půl. To je dlouhá doba, ty ježišmarja. A slyším tě jako až moc jako v hlavě, víš? Tak teďka. Tak. Hele, ateliér, to je ateliér téma taky takový, protože když se vlastně splním, dejme tomu nějaký ty základní, dejme tomu fotografický milníky, tak mám takovej projekt, který se právě týká ateliéru. Já strašně nerada plácám o něčem, jako co ještě není. Víš, takový ty planý keci, dokavať to není, tak o tom nekecej. Něco, co je tak jako grandiozní nápad, velký, možná nereálnej, co mám já, tak o tom takhle pláca, 22. Ale když jsi na to narazil, tak mám prostě vymyšlený nějaký koncept ateliéru, co prostě v Česku ještě není a chtěla bych se k tomu dopracovat a takový tady mít. A tudíž, když mám v hlavě to, co mám v hlavě, tak pro mě je mít obyčejný v uvozovkách, obyčejný ateliér úplně jako oproti tomu nesmysl. Takže já jsem úplně spokojená, že se ho pronajímám.
jak jsem ti říkala, chodím do jednoho tak často, že já už si tam přijdu jako kdyby byl můj. A cenu tam mám skvělou, opravdu i super vztahy s těma majitelema. Takže a vlastně cenu stejně vždycky promítneš klientovi. No že? Jasně, takže mě to vlastně, jako je to pro mě momentálně výhodnější a jestli ateliér, tak už až ve velkém stylu. Tam budeš spolu, nechci vědět detaily. Jenom teďka, to ani nebudeš vědět. Teď jenom jestli se mi vyplatí jako z toho teďka kamarádi, víš? Budeš tam nabírat nějaký další jako kolegy a nebo vytvářet něco? Hele, kooperovat? Zase opakuju, jo. Já tady budu tady plácat jak něco a teď za těch 20 let to nebude a já bych se propadla do země, že jsem tady o něčem mluvila a ono nic. To je za 20 let, tak to mě nezajímá. Za 10 let minimálně. Ještě už bude 40. No. Tak to už je nechci. V tom ateliéru. Tak ne, ne, určitě tam budu potřebovat lidi na nějaký kolabu a určitě ten ateliér budou využívat další fotografové. Takže se mnou můžeš kamarádit. Takže můžete si přidat výherkyni Red Bullové soutěže. Ty pláce, je blbá. To je úplně zlá. Pak ty lidi, co vyhráli nějaký... Ale berte jako na zřetel to, že to je za 10 let, jo? Ale odběry dejte dneska. Odběry dejte dneska, protože jako tam bude čekací list, ať už se to tam připravíte. Ne, to, aby to jako mohlo být za 10 let, tak už dneska musíte dát všichni odběr. Aby ještě i ty lidi, co jako teďka dospívají, víš, tak už budou jako za 10 let jim bude 18 a můžou zase dát odběr. Dobře, tak jo, tak uvidíme. Hele, třeba se za 10 let uvidíme my dva a já se vysměju tomu, co jsem tady plácala, ale já zase jsem ten typ člověka, který když si prostě něco usmyslí a opravdu to myslí vážně, tak to prostě udělá, protože dělám to do té doby, než to není, no. Takže tak, ale říkám, zatím jsou to plány. Takže tak bych to asi uzavřela zatím. Ani nechci jít jako víc deep. Plány jsou super. Plány jsou super. A když teďka jenom obecně, když vlastně člověk i počítá s tím, že nemusí to vyjít, ano. Já taky plánuju můj diář, jako vypadá úplně v pondělí skvěle, nebo teda v neděli vypadá skvěle, všechno je naplánovaný. No jasně. A přesně vím, že 50% bude úplně jinak. No jasně. Ale je to správně, je to v pořádku. Je to dobře vlastně hlavně. Přesně tak, přesně tak. No. Dneska mi zrušila ve 3 hodiny focení Borka. A to jenom jsem napsal oko. Ale Kuba mi už včera psal, že jak jsme na tom dneska, víš? A já jsem mu poslal screen a říkám, hele, budu potvrzovat ráno, když mi to zruší, tak seš tam. Okay, tak mi to zrušila a já, yes. Přesně o tomhle to je, že jako já zase nejsem úplně takový ten bohem, jako úplný bohem, že prostě lážo plážo nic, co je naplánovaný, to je hrůza, struktury a obyče a podobný, ale nějaký mantinely si nastavit a v rámci těch pak freestylovat si myslím, že je úplně ideální, no. Yes. My víme, že se budeme bavit o focení, o tobě a jako ten průběh bude... Ale, klekne baterka, hele, cokoliv. Upřímně, ale to je jako challenge, no. Jako jít poprvé se takhle někam natáčet, poprvé mluvit a nevědět vůbec, na co vlastně, se budeš ptát. Vlastně, když se ani nefotíš. Vlastně, když se ani nefotím. Tak jako... Takže Jirko Novosáde. Ty se sice jako nerad fotíš, říkal dneska Kuba, ale vidíš, 22-letá výherkyně Redu. To dala, nebojí se. No. Rád tě tady uvidím, kámo. Takže pak člověk tady tak trošku nervózně blekotá, že jo, ale taky potom to je. Takže přesně, je to takový uvolněný, jo, zase kdybych měla prostě předem připravený otázky, tak si to předem bereš, připravím. No, ale bereš to jako nějaký úkol, že jo? Nebude to uvolněné. Jak když se učíš na státnice prostě, no. Jako, pak ti to tady odrecituji jak básničku, protože ta odpověď prostě na tom papíře vypadala dobře. Ty už máš za sebou státnice? No. Ty jsou na výšce? Bakalář? No, já mám vošku DIS, takže to je na 3 roky. Aha, ok. Takže tak. Jasně. Takže to už mám za sebou naštěstí, no. Vyhraje tady Red Bulla. Tady mám za sebou státnice ve 22. Foť první placená zakázka v 17. Hej, já se jdu normálně zakopat. Ale to vůbec o tom není přece. To se ti říká. Ale ty máš tady vlastní studio, ne? Ty jo, podcasty děláš. Prosím tě, jak jsem řekl Tomášovi, pronajmeš prostor, drbneš tam stativy. A je to ateliér, je to office. A je to super, baví mě to. Man cave, tohle je man cave. Hele, ale to je možná důležitější mít takovéhle místo i než ten ateliér. Prostě tvojí chlapskou jako únik,
kam se můžeš zavřít. Já si myslím, že vy chlapi. Já jsem ani vlastně cizí lidi neberu jakože zvenku, víš, že kdybych jako měl nějakou placenou zakázku na portréty, tak člověka z ulice sem nevezmu. Takže... protože to je moje intimní zóna, víš, že tady si prostě beru lidi, kteří jsou mi OK a jsou nějakým způsobem schválení. Už bys to narušil, vlastně už by to nebylo takový to tvoje. No jasně. Takže to bych si asi možná i spíš jako chtěl pronajmout nějaký asi větší ateliér, že stejně mu to promítnu do ceny, víš, nebo prostě já teda mám spíše business klientelu. Tak tam to můžeš promítnout hezky. A tam jde spíš o to, že to je klient, který se ti jako pravidelně vrací, víš, že prostě nemusíš mít 200 klientů random a vrací se ti ročně 50, ale máš prostě jednoho firmního a co měsíc, dva se ti to otáčí, což je super. Tohle potřebujeme hlavně, všichni, no. Když fotíš portréty pro firmu, tak chodíš do ty firmy, že jo? Takže nepotřebuješ ateliér. Potřebuješ nic, jenom taháš světelek. Ale tak pro tebe, chlapa, to je asi v pohodě tahat všechny ty batohy, tohle. Já s ním docela bojuju občas, no. Prosím tě, hoď jeden ten výraz a nějakého pána na recepci. On mi to odnes. Slečno, já jdu, dobře. Můžu vám pomoct? Hele, mně se nabízejí chlapy, že mi budou asistovat u focení kamarádi, když zjistí, že jdu fotit nějaký hezký holky. To je pak nabídek, já ti podržím světla, já ti vezmu tohle. To máš lepší kamarády jako já? Moji chtějí jenom koukat. Ty jo, a vidíš, a já jsem to nedocenila nikdy, že? No. Oni by mohli chtít jenom jít se mnou. Dneska večer všem napiš. Děkuji, vážím si toho. No, takže, ale občas s tím bojuju, já neřídím, takže MHDčkem se tahat ze stativama, světlama. Proč neřídíš? Já jsem dělala řidičák, měla jsem ho rozdělaný. Potom mě to tak začalo stresovat. Takhle, já strašně nerada ukazuju prstem, že někdo je ten špatný. Za všechno si můžeš sám. Ale. Dejme tomu. Prostě nesedli jsme si, nebo mě nesedl, dejme tomu přístup lektora v autoškole a týpka jsem nedávala. Byl hlasitý, řval. Řval a zase, hele, víš co, tak řval, že jo. Měla jsem si říct, no tak debil, no dobrý, odřídím si, udělám si. Ale mě prostě kombinace, já jsem to dělala v těch 18 a kombinace řvoucího člověka, vozovky a pražské všeho, vozovky. Pražské dopravy. Hele, na mě to bylo moc a zase já nechci prostě, já jsem to udělala řidičák kvůli němu. Ne, já jsem to udělala řidičák kvůli sobě, že jsem jeho nedala. Uh-huh. Takže ho nemám. A od té doby samozřejmě byla spousta času v tom pokračovat. Já vůbec asi nedokážu teď představit třeba sednout za volant. Já jsem normálně z té autoškoly odcházela, jsem propocený fleky na sedačce, já mokrá, skoro rozklepaný kolena, já si nedokážu představit, že bych to dělala znova, ale samozřejmě prostě ženská, když pak budu mít děti, nemůžu je tahat do školy k mladíčku. 18 před 4 lety. 4 roky zpátky a taková lepka. Počkej, já jsem... Takže šéfe. 19, 20, 21, 22, jo. 19 řidičák. 18 jsem ho dělala. 18. Hele, ne, já se na to vykašlu, prostě až budu potřebovat, tak stejně ho budu muset mít, víš co? Jako říkám... No stejně jako asi ho potřebuji, nebo jako by se ti hodil mít jako... Za první na focení už by se mi hodil teď, za druhý pak říkám nějaká rodina něco, tak to musíš mít prostě. Už máš nějakého chlapa? Nemám ještě. Ale máš ho naplánovaný. Je tam v pořadí. Je tam někde. Někde v harmonogramu tam bude. OK. Úplně mimo téma. Kolik dětí? Hele, já jsem tak plácala. Počkej. Seš si jistá tím, že chceš teda chlapa? No. Když jsme začali tím, jestli vůbec seš holka, hele, pojďme zadefinovat. Jo, asi, hele, už se tady asi bavíme o všem. Hele, já jsem ti říkala, že jo, Na život vím, že chci chlapa. Na takový ty jiný věci se nebráním ani jednomu. Tak bych to řekla asi tak jako zaobaleně. Ale na život... A vy si to vemte, jak chcete. Ne, tak hele, prostě, že jo, přitahují mě ženy i muži, ale já prostě na vztah, nebo ženský prostě, dejme tomu, na nějaký srandy a tak dále, ale poker, šachy, procházky, prší, do lesa, houbaření, tak, ale prostě na vztah, na manželství, tak to musí být chlap. Já potřebuju prostě, aby
dominantního člověka. Prostě když vedle sebe budu mít ženu, já tam z ní necítím tu energii. Jako. A jsou takové jako dominantní. Většinou mají kratší jako to, jsou trošku jako to jsou, větší, silnější. To jsou, ale furt je to ženská. Takže to ne, no. Takže vím, že chci chlapa a kolik chci dětí, to je taky paradox, protože já jsem vždycky věděla, že chci děti. Jo, mám ty peďáky, odjakživa děti na mě jdou, jde mi to s nima. Takže to není pro tebe antikoncepce? No. Protože pro mě cizí děti, to je takové, že pryč. Právě, ale jak čím víc času s nima trávím, jak v práci nebo někde. Ono prostě, jakmile člověk pracuje s dětma, tak je strašně náročný je pak chtít. Protože vy je odložíte a představa, že je máte doma znova, je náročná, ale víš co, ve 22 to říkám, až mi bude 30, udeří biologické hodiny, tak chceš prostě děti. Nezapomínejme na to, že začala v 17, její 22 a takhle mluví, takhle to má uprataný v hlavě, jo? To mám načtený, já jsem se připravovala předem, víš co. Čtěte Ošo a bude to taky OK. Ne, takže teď momentálně jsem právě na vážkách, ale je to přirozený, prostě která holka v mém věku. A už víš, kolik teda? Když by někdy byly, zase, ježiš, já se sama sobě vysmíju, až se na to budu koukat těch 40. Bavili jsme se o těch plánech, hele, je to s mantilonáma. Když budou, tak bych chtěla dvě, holka, kluk, nebo dva kluky. Nebo dvě holky. Dvě holky ne. Tak kus od každýho. No. Okay. Ale to se nedá naplánovat, že jo? Hlavně tě to zdraví. Že? No. Nedá se naplánovat, ale teď, hele, jména. Ne, tak to vůbec. Nemáš? To ne, to okay, zase už ne. Takže legit. To ne. Okay. To a taky hlavně, víš co, tomu, já si tady... Že jsou i lidi, že já nevím, a pak, a jaký jména? A tak hele, Aničko! Jo. Ne, hele, jména fakt ne, protože já si tady vysním nějaký jméno, a pak, jako já jsem za to, že sice ty ženská ty děti porodíš, ale ten chlap do toho taky jako má co mluvit. A teď já si tady nalajnuju jména a on je nebude chtít, takže to se musíme domluvit stejně spolu. My můžem? Jako můj chlap bude moct. Tak nevím, no. Ne, jako můžete. A teď víš co, to musíme asi vymýšlet i spolu, aby nám to sedělo. Takže a to je, ježiš, tady úplně se bavím. To vůbec na to nemám věk ještě na tohleto. To ne, ale přišlo mi to jako komicky, protože já už teď dokážu vidět sebe, jak bych to já řešil, víš, že prostě. Hele, termín je nějak jako, že srpen, září, jaký jména jsou v těchto dvou měsících, tak tyhle jména vymážem, ať prostě nemá jako svátek, když má narozeniny. Takhle pragmaticky. No. Hele, a pak, a co když bude chtít jako žít v cizině, tak nebude se jmenovat Oldřich? Hele, vidíš, zase mě přiučil možná, jak nad tím potom výhledově přemýšlel. Ale hovno mě neposlouchej. Ne, ale mě se a vidíš tady ten rozdíl, jo? No. Ten pragmatický chlapský přístup, že ty na to koukáš prostě prakticky. My tady ženy prostě si už přemýšlíme, jaký tamhle romantický hrdina se nám líbil v telenovele a tak chceme, aby se jmenoval náš syn, ale vůbec prostě zkazíme mu tím život na do smrti, že se takhle bude jmenovat. A ty přesně na to jdeš. Hele, takhle je to na prd, bude to mít moc blízko u sebe, bude nás nesnášet. Hele, ještě záleží, jaký jsi jako i trošku ekonomické situaci. Že pak, když si to ještě dokonce nastavíš, normálně si to nastavíš. Takže možná na umělce moc. Aby to bylo normálně, že, počkej, to je 9 měsíců, takže nějaký únor, březen, aby to vyšlo na prosinec a ještě prosincové jméno. Takže mu dojebeš dětství tím, že žitno. Má svátek, narozeniny a Vánoce v jednom. A pak to posloucháš až do 18. A pak mu říct, že to je tvoje vina. Že ses narodil. Já za to nemůžu, ty ses takhle. Okay. A pak otevře někde jako v 15. pandořinu skřínku a tam máš ty svoje plány. Pro ta červená stužka takhle, ne? Spojený. Jo. Pro počty, faktury, složenky. Ne, to se budu snažit svýmu dítěti neudělat, aby, protože to mám tak já, že já mám narozeniny v lednu a Vánoce, že jo. Takže samozřejmě chtít... A svátek? Svátek mám v létě. Ale tak svátek, to se tak jako moc ne to. Ne? Já myslím, že v Čechách se to hodně řeší. Je tak možná jo, ale u nás se to nějak jako neřešilo nikdy, jako doma. No, ale jako vidím to, že to je náročný samozřejmě finančně zajistit Vánoce a pak tomu dítěti ještě kupovat dárek na rozkám, tak bych to úplně jako nechtěla. No. A zase na něm šetřit jenom, že chudák se blbě narodil. Tak to je taky takový. No. A tohle téma, to už je moc. To už jsme, to pojď jsme, dál. Jdeme dál. Už nemáš otázky, viď? Hej, ty si, že má tak rychlá a tak prostě jako
No, protože to pěkně jako utíká. Ty spěcháš. Ta voda dochází, víš? Ale šetříš hezky pěkně, jak somálské dítě teď. Jsem z té Ugandy, že? Nám se to zase za chvilku sekne, tak já bych to sekl manuálně a dáme kus pauzu. On kouří, já ne. Kdyby na to koukala máma, víš? Moje máma kouká. Tak. Mami, teď to vypnu. Ještě jsem ti to neurovala, to je jako na moji nešikovnost. Zatím nikdo, jo. Tak to bys byla první. Tak měl jsi tu. Že bych ti to tady pokřtila. No, dobrý. To nemusíme. Ne. Myslíš si, že najdeš na svém Instagramu mě na telefonu nějakou fotku, ke které máš nějakou speciální vazbu, nebo se tam k tomu váže nějaká zajímavá story? Speciální vazbu asi jo. A story. Že by se mi jako někdy u nějakého focení stalo nějaká, jak jste říkali, s Tomášem pikoška. Pikoška. Že bych chtěla modelku a teď najednou prostě spadly šaty a celý Václavák viděl její prsa. A když zrovna na tom Václaváku by to nebylo tak jako šokující vidět prsa. Stačí si se dostat do centra, když je Prague Pride? No, ale já nemám asi takovouhle jako pikantní story z žádného focení. U mě jako... Tak pikantní může být i to, že jsi se dostala nějak k člověku, kterého jsi se chtěla dostat, nebo už jenom to, jak jste se potkali, mohlo být zajímavý, víš? OK. Tak co je zajímavý? Krom toho Red Bullu teda. To jsi jinak plánovala, že jako jdeš do té soutěže a že jako, faj, jako hele, jdeš si pro tu výhru, nebo to bylo takové, že tak jo, tak to zkusím. Hele, tu fotku jsem měla vymyšlenou nehledě na Red Bull. Uh-huh. Ale když jsem pak zjistila, že se to takhle dělá, tak vlastně, že jo, já chci vyhrát Red Bull Ilume a tohle je nějaký jakýsi první krůček uh-huh. tím směrem. Takže samozřejmě jako to je super takový jako startovní můstek, i když samozřejmě to je úplně něco jiného jako úrovně. Je to prostě o něčem jiném úplně, ale tak už se to tomu podobá nějakým stylem. Ale neměla jsem to jako, že to jdu vyfotit pro Red Bull. Mm-hmm. Ale jakmile jsem tu fotku viděla, tak jsem viděla, to se tam hodí skvěle. Takže tak. Hele, co se týče... Ono, když fotíš ten break, tak jako všechno je nějakým stylem specifický, akční. Ale taková story... Hele, jak jsi říkal o člověku, jo, tak mm-hmm. já mám oblíbenýho mýho, teď už modela, jmenuje se Michal Hartig. Vypadá takhle, když najít tu fotku. Yes. Hele, to je klučina, co v životě nefotil. Přišel ke mně poprvé na focení, i když se svým vzhledem, já jsem byla překvapená, že nikdy nefotil, že už nedělá nějakého fotomodela nebo něco. On je fakt materiál na to, teď vidím, že jsem měla pravdu. Mm-hmm. A on přišel, Míšo, doufám, že až budeš slavný model, tak si na mě vzpomeneš, že já jsem tě vychovala, jo. Už teď fotí se spousty lidma a já si myslím, že už zapomíná. Takže nějaké tantiemy. Doufám. Hele, no a on přišel, strašně fajn kluk, nervózní, úplně šíleně, on se tam měl úplně strach, introvert, úplně bylo vidět, že se mu fotit nechce, ale potřeboval ty fotky. A proč je potřeboval? Hele, potřeboval. Prostě chtěl fotky. A na soukromí účely. No a v podstatě na konci focení, přišel opravdu úplně tohle a na konci focení, protože jak jsem ti říkala, já jsem fakt zvyklá fotit s lidma, co se neradi fotí, co jsou nezběhlí v tom se nechat fotit, co to vyloženě nesnáší, protože sama se nesnáším fotit. A takže já jim prostě rozumím, oni se cítí dobře. A takže jsem ho takhle nějak uvolnila a vlastně si to užil, měl z toho radost. A potom vlastně jsem ho už já na druhý focení oslovila, že prostě on opravdu svým vzhledem je, to může být světový model, tenhle kluk. Myslím si, že bude. No a já jsem věděla, že teda... Kolik mu je? Já si myslím, že mu 20. No tak to má ještě. On má jako v dobrém věku, podle mě, na tohleto, na tyhle ty srandy. No a na to druhý focení už jsem si ho oslovila sama. Tam jsem si ho tak jako řídila, já ze strany říkám vychovala, co tam má dělat, tohle, a on je skvělej, že opravdu dokázal, jako nechá se vést. Uh-huh. Takže
úplně perfektně stvárnil všechno, co jsem chtěla. No a teď už ho vidím, že fotí vlastně i jako se známýma, známějšíma fotografama, takže já si myslím, že ten to dotáhne daleko. Určitě, skvělý kluk. Takže to je vlastně taková story, že mě na focení šel někdo, já jsem vůbec nevěděla, kdo to bude. Prostě jsem čekala nějakého někoho, prostě řekl mi, nemám zkušenosti s focením, jak jsem řekla, no tak to byl nějaký kluk, prostě chlap. A teď přišlo tohle, ne? Úplně vizuál, ty model, a říkám, ty krása. No, tak jsem byla úplně jako z něj jako překvapená. A pak vlastně se z něj vyklubal člověk, s kým mám jedny ze svých nejlepších fotek. Kluk, co vůbec to nikdy nedělal. A ještě z něj bude model prostě. Určitě si myslím, že bude. To je taky jako, co se týče, to je zajímavý. Takže ty, když někoho jako máš před tím objektivem, tak seš schopna prostě říct, který úhel, když to nikdy nedělal. No, dokážeš ho nějak načíst. No to, a... to musím umět. Že? To umím, no. Hele, to je právě o tom. Já si stojím za tím a zatím se za tím můžu stát. Nikdy se mi nestalo, že bych toho nedostala až na to, když jsem nedokázala tu paní vyfotit lichotivě tehda, ale od té doby, co se tomu nějak věnuju už pořádně, že udělám fotku, kde to člověku sluší každému. Že může přijít i nefotogenický člověk, jakkoliv, ale že prostě aspoň jedna fotka, kde mu to sluší. Samozřejmě nesmí ty lidi čekat, že tam budou vypadat jak někdo jiný. To ani není účel. Tak dokážu každému udělat fotku, kde vypadá dobře. Ve svých možnostech. S tím souhlasím, no, že na tom, jak hezký člověk to je, tak záleží ne, jestli ho dokážu jako dobře vyfotit, ale kolik těch dobrých fotek bude. Jo, a i vlastně ono potom, to je ta úloha fotografa, že to není tak jednoduchý, že ti přijde krásná holka. Mně přišla i krásná holka, která prostě fotogenická nebyla. Víš, jakože, a pak mi přišel člověk, který říkal, že se nefotí, že si on sám nepřijde hezkej, kouknul mi do fotě jako úplně obyč a úplně zajímavá prostě artová fotka, takže taky jako musíš s těma lidma umět pracovat i s tou hezkou holkou, nastavit si všechno. Samozřejmě právě to je o tom, že když mi přijdou lidi, co se nikdy nefotili, neumějí pózovat nic, ty to vedeš celý. Tam není jako, že on něco zkusí. Ten člověk se tam musí cítit komfortně, úplně se uvolnit, nic neřešit. Protože on už je ve stresu z toho, že na něj vůbec míříš tou věcí. A ještě aby přemýšlel, mám si teď stoupnout takhle? Ne, on prostě přijde a nic neřeší. Absolutně nic neřeší, nechá se vést a je absolutně v klidu. Takže na tom já si jako zakládám to, že tím pádem to musím umět, protože on mi nepomůže v tomhle směru. To musím já. A ty fotíš i venku, nebo teda hlavně venku? Hlavně nebo venku. Často venku. Často venku, často v ateliéru. Já radši fotím venku, ale... A venku máš taky záblesk, nebo používáš jenom přirozený světlo? Já mám jeden záblesk a jak jsem ti říkala, pro mě je strašně náročný to tahat. Takže na nějaký zakázky, které si to vyžadují a miluju používat záblesky, ale často fotím bez nich, i kvůli té logistice. Nebo třeba já mám často lokace, kde si ani nedokážu představit to světlo postavit, víš? A jak seš ty na tom s časem jako takhle v týdnu? Jako kolik máš toho v práci nebo kolik máš toho focení? Jestli... Tak řeknu, kam teďka mířím. No. Ve Vuši jsme měli takový jakože workshopik. Dali jsme si kafe, hrozně chcelo. Nakonec jsme šli někam... do zavřených prostor a fotili jsme si prostě jen tak random, aby z toho vznikly fotky. Ona taky fotí, já taky fotím. Oba máme nedostatek vlastních fotek, jak jsem říkal. Zkusit něco podobného i s tebou. Se mnou? No, že já si tě taky vyfotím venku, ty si mě taky vyfotíš venku. Já s tím nemám problém. A třeba se ti povede taky nějaká fotka, kde já budu vypadat dobře? To ti garantuju. To už ti tady takhle namyšleně můžu říct, že určitě. Protože kdybych ti teď nedokázala říct, že ti udělám minimálně jednu fotku, z které budeš nadšenej. Stačí jedna, já to dám všude. Přesně. Hele, kdybych ti teď tady seděla a nedokázala ti na 100% říct, že ti neudělám ani jednu fotku, kde budeš prostě hezký, kdy ti to bude slušet, tak to zabalím. To nemám jako proč to dělat, kdybych to nedokázala taky říct. Nejsem úplně na piču materiál, ale nemyslím si, že je se mnou lehká práce. Uvidíme. Uvidíme, dobře. Tak jo, tak se pak někde... Pak mi dáš recenzi. Sbíráš to někde? Hele, jo, sbírám. A kde? Na Facebook nebo? Hele, mě to většinou lidi napíšou třeba do mailu, nebo i takhle do zpráv. Dělám screenshotek, aby bylo vidět, že to fakt psal ten člověk, ne, že jsem si to napsala někde jako sama, takže tam je super, že tam prostě i zmenšení na týho profilovky. Samozřejmě i to by se dalo nafejkovat, ale... Já jsem to začal sbírat na Facebook.
Hele, to je super. A pak to sami prostě dám Ctrl-C, Ctrl-V na web. To je dobrý, no. S odkazem, že zdroj Facebook. Mm. Jo, že to je zazdrojovaný. Hele, já mám třeba totiž ten svůj Facebookovou stránku momentálně rozdělanou. Že já mám jako web, Instagram, ale já jsem měla Facebookovou stránku aktivní, ale mě prostě jeden čas tam nešly ty fotky přidávat v normální kvalitě. Mm. Ať jsem zkusila všude hledat, jaký jsou teď ty kritéria pro to přidávat fotky, jaký rozlišení. I když jsem to dělala, stejně to bylo strašně vošklivý a mě prostě štvalo prezentovat svoji práci v takovéhle kvalitě. Mm. Takže ten Facebook... To musíš na webi tak. No, jasně. Takže já jsem tam pak házela ty odkazy jenom a přišlo mi to o ničem chvíli. Mm. Ale teď vidím, že ten Facebook, ačkoliv jsem si myslela, že jeden čas trošku od něj se tak jako opustí, tak vidím, že to je potřeba taky mít aktivní Facebookovou stránku. Takže využiju, vemu si od tebe další radu a budu to také dělat s těma recenzema, to je dobrý, no. To je super. Tak ty jsi první. No, ještě ne. Zatím se nic neposralo. Ty jo, zatím. Myslím, že nic, myslím, že jako všechno je cajk. Rekord, pecka. Teď taky to tak může být, nemusí se furt všechno posírat, že? Může být něco dobře. Ale já to čekám, víš? A pak jsem překvapený, že nic. Život naučil. já jsem se chtěl ještě něco zeptat. Teďka přemýšlím, co to bylo. Úplně jsi mě vzala vítr z plachet, jakože... Máme čas. Ty máš taky hlad? Já nemám hlad, ale já jsem se najednou před tím. Já před Kubou a pak jsem to nestihl, protože jsem dodělávala Janeu. Ale jestli máš hlad, já vím, jak to chlapi mají, když jsou hladoví, tak jsou neverlí a nemůžou soustředit na práci, takže jestli se chceš jít najíst, tak můžeš. Já vím, že můžu. Jo? Počkáš tady? Hele. Ne. Hele, my máme už vlastně hoďku za sebou. No, tak já si myslím, že to těm lidem bude stačit. Já si taky myslím. Ty už hlavně nemáš ty nestačí, otázky, tak že jo? Jo. Ne, tak čím to není, ale... Ale máš hlad, tak už nevymyslíš. Nevím, takže vlastně já za to nemůžu, za to může můj hlad. No a víš co, hele, slyšet mě plácet hodinu, já nevím, jestli ty lidi to potřebují tak dlouho. Ne, ta hoďka je... Tak asi myslím, že akorát. No. Akorát. Máš nějaké poselství na závěr? Poselství. Nebo nějakou radu pro začínající fotografii. To nevím, jestli jsem jako v pozici, kdy... Tak pro ty začínající můžeš. To asi už můžu. Hele, no. Fotit furt, všechno možný. Koukat se, jak fotějí ty lepší v uvozovkách, ty zkušenější, nekopírovat je. Ale ono, spousta věcí... si člověk může naučit jakoby sám z toho, že sleduje ty lepší. Že jo? Takhle od jakživa zvířata se tak učí, že zvíře sleduje staršího a učí se tak. A takhle vlastně to bylo pro mě, že já jsem, jak jsem říkala, já jsem nechodila do žádných těch kurzů a tak, ale každodenně, což dělám doteď, sleduju práce fotografů, který uznávám, který cením. A koukám... Jména? Jména. Kdo tě nějak jako... Takhle hned napadne. Hele, z těch sportovních, tak to je Dan Vojtěch, že jo? To je prostě českou klasika. A potom, upřímně, takový ty fashion, kam bych se taky jednou chtěla dostat, a ty aktový věci, to jsou takový instagramový věci, to není jako nějaký, že bych řekla prostě Saudek nebo takhle. To nemusí. Nedám to z hlavy takhle jméno, ale mám tam prostě nějaký účty těchto těch lidí a koukáš na tu jejich práci, snažíš se nekopírovat, ale říkat si, hele, proč ta moje fotka vypadá jako takhle blbě? Proč nevypadá takhle? Co má jinak? Koukneš, jak on nad tím asi přemýšlí? A to si myslím, že pro toho začátečníka úplně nejlepší. Fotit furt, protože to prostě, jako v té fotce to nejde sedět ve škole, to musíš dělat. A opravdu se snažit inspirovat od těch zkušenějších a asi se nebát zeptat. No. Já myslím si, že když bych se víc ptala jako jiných a ne všechno sama naučit, tak by to šlo jako rychlejc. No. Tak v dnešní době, když to můžeš vyhledat relativně rychle. Všude možně, no, jasně. Ale super. No. Souzním s tím, co bylo řečeno. Všechno potvrzuju, se vším souhlasím.
To musíš totiž. Tady, jako počkej, jako jméno dítě to jako chlap může, ale ty vole, to jsme dopadli. Ne, sdělal nevím. Já vím. Děkuji ti moc za tvůj čas. Já ti moc děkuji, že jsi mě pozval. Bylo to fakt super. Děkuji ti moc. Paráda. Tě. Počkej, já s holkama to je takto. Takhle, počkej. Malíček. To, aha, takhle, ok. Tak už vím. Decentně. Dobře. A my se vidíme zase u nějakého dalšího dílu. Pokud si usnul, tak halo! Hele, já myslím, že můj hlas tady je tak pronikavý, že nemohu usnout jako to vůbec. Ještě můj smích, ježišmarja, jsem zbudila domy vedle tam. Tenhle yes. Smích jsem myslela. Dobrej. Taky první, co to říká. Čau. Papa. A my se domluvíme na tom focení. Já, jo. Musíme. Tak, jsem na to zvědavá, jo, já taky.